Nový Zéland může vypadat jako ráj na zemi, ale nenechte se mýlit. Život tady má svoje mouchy, stejně jako všude na světě. Dneska se proto podíváme na ty negativní stránky týhle zdánlivě dokonalý země. Ahoj! Na úvod pro ty, co mě neznají, já jsem Míša a na Novém Zélandu jsem strávila 2 roky na working holiday. Celý svůj pobyt jsem natáčela a na mém YouTube kanále už najdete asi 40 videí, ve kterých vám ukazuju krásy téhle země. A obecně Nový Zéland docela dost vychvaluju. Tak jsem si říkala, že je na čase to trochu vybalancovat. Někteří z vás by totiž mohli nabít dojmu, že Nový Zéland je úplně dokonalý. Už mi dokonce někdo napsal, že nechápe, jak jsem mohla odjet z tak krásné země. Ano, opravdu jsem odjela, i když jsem měla možnost tam zůstat a usadit se natrvalo. Krása totiž není všechno a ty negativa pro mě nakonec přece jenom převážily. V tomhle videu vám proto řeknu, co podle mě není na Zélandu zas tak super. Většina jsou sice úplný maličkosti, na kterýma stačí mávnout rukou, jiné věci jsou ale naopak poměrně zásadní. Hlavně to ale prosím vás berte všechno s rezervou. Cílem tohohle videa není Nový Zéland očernit nebo vám usprotivit, já sama ho mám fakt ráda a pokud jste viděli nějaké moje videa, tak určitě víte, že je to moje srdeční záležitost. Ale chci prostě ukázat, že ani tady není všechno růžový. Tak dost okecávání a pustíme se do toho. Na Zélandu nemají topení, minimálně ne takový, na jaký jsme zvyklí. Centrální vytápění tady neexistuje a domy většinou nejsou ani moc kvalitně izolovaný. Takže se připravte, že během zimy budete uvnitř klepat kosu, zejména na jižním ostrově. Jediný, čím se tady jakž takž topí, jsou malí elektrický ohřívače nebo klimatizace. Nový Zéland mi v některých věcech připomíná Spojené státy a nutnost auta je jedna z nich. Pokud nechcete být pořád jenom zaseklý ve městě, tak na Zélandu prostě potřebujete auto. A jako neřidiči nebo někomu, kdo se za volantem fakt necítí dobře, mi tohle na Zélandu hodně vadilo, protože jsem byla pořád na někom závislá. Zlatá evropská veřejná doprava. Absolutně nejnechutnější věc, o který se moc nemluví, jsou šváby. Na Zélandu je strašně moc švábů, a to hlavně na severním ostrově, kde je větší teplo. A vůbec to neznamená, že zélandské domácnosti jsou špinavý. My jsme naopak udržovali perfektní čistotu a nějaký šváb se po večerech v bytě stejně vždycky našel. Nejenže se jich pak pořád musíte zbavovat, ale musíte si taky pořád dávat pozor, abyste náhodou v kuchyni nenechali venku nějaký jídlo, do kterého by mohli vlíst. A jednou po mně dokonce jeden šváb lezl ve spaní. Fuj, vůbec mi to nechybí. Na Zélandu nenajdete českou ambasádu, což stěžuje život všem Čechům žijícím na Zélandu. Pokud budete chtít volit, vyřídit si nový pas nebo řešit cokoliv důležitého se zastupitelským úřadem, musíte letět do Austrálie, což se hlavně v době pandemie ukázalo jako dost nepraktický. Protože zélandské domácnosti nemají plynové rozvody, žijou tady všichni trochu old school s plynovými bombami za barákem. To by samo o sobě za stolik nevadilo, ale občas se stane, že vám domácí zapomene včas objednat novou, nebo se spozdí dodávka, nebo si nikdo nevšimne, že už je prázdná i záložní bomba. A vy jste pak několik dní bez teplý vody a bez sporáku. Tohle je taková maličkost, ale nikdy jsem se moc nezžila s tím, jak na Zélandu funguje povlečení. Než abych se vám to snažila vysvětlit, tak jsem vám to radši rovnou natočila. Musím vám ukázat, jak se na Zélandu povlíkají peřiny. Takže tady máte takhle peřinu a pod ní je prostěradlo, který nahrazuje povlečení. Samozřejmě ještě máte jedno prostěradlo pod sebou, takže spíte na prostěradle a na sobě máte ještě další prostěradlo. A na tom je ta peřina. Přijde to divně jenom mně? Další malou nevýhodou je, že tím, jak je Nový Zéland doslova na konci světa, tak má trochu omezenější výběr zboží a služeb. Jako není to nic dramatického, rozhodně tady koupíte všechno, co potřebujete k životu, ale prostě ne všechno zboží se dá sehnat. A pokud máte nějaký oblíbený značky jídla nebo oblečení, tak možná zjistíte, že se sem vůbec nedováží a jediná možnost je objednat to draze z ciziny. Myslím si, že v Evropě máme v tomhle směru hodně velký luxus. Vadilo mi i to, jak moc drahý je tady ovoce a zelenina. V zemi, kde se to hemží sady, mě to upřímně trochu překvapilo. Co mě ale přímo šokovalo, byly ceny zeleniny v zimě. Já chápu, že mimo sezónu musí být zelenina logicky dražší, ale aby jedna paprika stála v přepočtu 60 korun a okurka skoro 100, to je trochu extrémné. Jestli si rádi voláte s rodinou, tak žít na Zélandu není ideální. Časový posun se totiž pohybuje kolem 12 hodin, záleží jestli je léto nebo zima. Což znamená, že když je na Zélandu den, v Česku je noc.
takže naplánovat hovory s domovem nemusí být vůbec jednoduchý. Pokud totiž budete chtít volat večer, vaši kamarádi a rodiče budou zrovna pospíchat do práce, a naopak. Nemůžete si prostě zavolat, kdykoliv si vzpomenete. Stejně tak posílat zásilky ze Zelandu do Česka nebo naopak, nejenže něco stojí, ale je to celkem o nervy. Hlavně před Vánocema je to loterie, takže jestli chcete posílat nějaký vánoční dárky domů, hodně bych si to rozmyslela, nebo je poslala už v červenci. Můj vánoční balíček odeslaný v půlce listopadu, například dorazil až v půlce března. S praním to na Zelandu taky není žádná sláva. V domácnostech převažují pračky s vrchním plněním, které jsou méně četrné k vašemu oblečení. A taky se většinou pere jen ve studené vodě. A to hlavně třeba ve veřejných prádelnách, který budete během cestování využívat. Můžete mít samozřejmě štěstí na kvalitní pračku, ale obecně nečekejte zázraky, co se praní týče. S tímhle naštěstí nemám osobní zkušenost, ale podle toho, co jsem slyšela všude kolem sebe, tak zelandské zdravotnictví není na bůh ví jaké úrovni. A není například výjimkou, že doktoři hledají vaši diagnózu na Google. Nehledě na to, že jenom za každou konzultaci u doktora zaplatíte minimálně $60. Až tady si uvědomíte, jak dobrý to český zdravotnictví vlastně máme. Není žádným tajemstvím, že Nový Zéland je drahá země. Pokud tady pracujete a vyděláváte si zélandské dolary, tak vás běžný nákup potravin vyjde na částku srovnatelnou s Českem, což už jsem ostatně ukazoval ve videu, kolik stojí Nový Zéland. Je také tady ale spousta věcí, které jsou zkrátka mnohem dražší než u nás. Už jsem zmiňovala třeba ovoce a zeleninu, ale jedná se hlavně taky o různou zábavu, alkohol a jídlo v restauracích a spoustu dalšího. Tady se asi pouštím trochu na tenký led, protože všeobecný názor je takový, že lidi na Zélandu jsou všichni hrozně milí a v pohodě. A je to pravda, ale podle mě jenom na povrchu. Třeba lidi pracující ve službách jsou rozhodně mnohem příjemnější než u nás a obecně se s váma kiváci rádi dají do řeči. Čím víc času jsem ale s nějakýma místníma strávila, tím méně mi byli sympatický. Nechci určitě všechny házet do jednoho pytle, ale měla jsem pocit, že spousta z nich působí sice navenek fajn, ale pod povrchem to není úplně moje krevní skupina. Což se asi není čemu divit, protože Zélanděni přišli původně z Británie, kde jsem já žila 6 let a řekněme, že od té doby společnost Angličanů moc nevyhledávám. A protože Nový Zéland je taková velká vesnice na konci světa plná farmářů, tak jsou prostě názorově úplně jinde než my Evropani. Nevím, jak to líp vysvětlit, ale prostě lidi mi tady za stolik nesedli. A poslední věc. Nový Zéland je hrozně daleko od zbytku světa. A pokud byste chtěli někam na dovolenou do zahraničí, tak jediný přijatelný destinace v okolí jsou Pacifické ostrovy a Austrálie. A to jednoduše pro člověka, co rád cestuje a poznává cizí kultury, není moc velký výběr. Nehledě na to, že jestli se chcete na Zélandu usadit, každá dovolená do Česka vás vyjde na velkou spoustu peněz. A tím bych to dneska uzavřela. Dalo by se tady mluvit o daleko větších problémech, který trápí Nový Zéland jako zemi, ale nechci se tady pouštět do dalších komplexních témat. Takže jsem zmínila hlavně věci, které se vás budou při životě na Zélandu dotýkat osobně. Pokud jste taky někdy žili nebo žijete na Zélandu, můžete mi schválně napsat do komentářů, co tady štve vás. Jestli některý z těch věcí, co jsem vyjmenovala, nebo něco úplně jiného. Tak čau!